Vážení posluchači, vítejte v Bazilice svatých Petra a Pavla na Vyšehradě. Stalo se již tradicí, že městská část Praha 2 pořádá v adventní době cykly koncertů v kostelích. Bohužel v letošním roce kvůli epidemii vás nemůžeme pozvat na živá vystoupení a proto jsme se rozhodli vám alespoň jeden koncert nabídnout formou záznamu. Děkuji Vyšehradské kapitule a všem aktérům dnešního vystoupení a vám přeji krásný hudební zážitek. Thank you.
letošního koncertu bylo vybráno záměrně. Letošní rok je pro Vyšehrad něčím zvláště významným. Můžete nám jako kapitulní varhaník k tomu říct něco více? Ano, letos je to kapitula, slavíme velké výročí. Máme to trošku sporné, jestli letos nebo příští rok, proto slavíme ve dvou letech. A to velké výročí se týká našeho založení, protože kapitula byla králem Vratislavem založena před 950 lety. Takže je to velmi stará instituce, jde na Praze 2. Děkuji. Sedíme u varhan a varhany jsou v každém kostele něčím zajímavé. Můžete nám říct něco o těch zdejších varhanech? Mm-hmm. Ano, máte pravdu, většinou se varhany ve velké většině staví co kus to originálu. Najdeme i výjimky, ale ty jsou skutečně malé. Naše varhany byly postaveny v roce 1903, když se dokončovala přestavba baziliky do té podoby, jak ji vidíme dnes. A stejně tak, jak se nešetřilo na výbavě kostela, se nešetřilo ani na varhanách a byly vybaveny skutku majestátně. A bylo skutečně plán, aby byly opravdu krásné a to se povedlo. Varhanáři, bratři Paštikové, tehdy ze každý z těch rejstříků, jak vidíte, každým tím čudlíkem se skrývá jakoby jeden nástroj. Tak všech 49 nástrojů, které tady za mnou jsou, spolu výborně spolupracují a hrají. A to je taková velká přednost mistrů varhanářů, kteří tohle dokážou postavit. Výborně, a když jsme u těch varhan, varhanní hudba zde zní při nejrůznějších příležitostech. Vy sám doprovázíte církevní obřady, vím, že jste s kolegyní letos pořádali první ročník varhanního festivalu, ale vystupujete i v různých koncertních uskupeních. Můžete nám říct pár slov k tomu dnešnímu souboru? Dnes jsme tady vystoupili, nebo vystupujeme ještě s mojí kolegyní Evou Prchalovou, která je flétnistka a spolu s ní jsme se potkali už na studiích na konzervatoři a založili jsme soubor, kterému říkáme Nitrio, protože většinou hrajeme ve třech, tak proto tam je to trio. A ten třetí člen se nám často střídá, že chceme být variabilní. Takže dneska jsme tady se zpěvem, s výbornou Kristínou Kustkovou, ale často hrajeme také s housličkami, a nebo ještě to děláme tak, že přibereme k sobě další nástroje a hrajeme ve větším uskupení. Ale základem je naše obsazení varhany a flétna, k tomu housle nebo zpěv. Já děkuji a měli jsme možnost vést rozhovor se zdejším varhaníkem, panem Ondřejem Valentou. Děkuji.